Ahoj lidi, doufám, že všichni spíte, jak můžete vidět, tak je tady 3 hodiny ráno, pátek, nechtělo se mi spát, tak jsem si dal snídaní a koukal jsem se ještě na seriál, takže už prostě dneska spát asi nebudu, ale 3 hodiny ráno, šel jsem spát asi kolem půlnoci, ležel jsem asi hodinu a půl a pak už mi to vůbec nešlo usnout, takže jsem si říkal, to nemá cenu, hele, aby si jenom tak ležel, prostě si půjdu něco zahrát a aspoň pak dneska večer budu víc unavený a třeba se mi pak bude spát mnohem líp. Dobře usnu. Ligi, mám tady novou hru, kterou si jdu vyzkoušet, teda je to jakoby taková nová stará hra, protože já jsem tuhle hru hrál kdysi strašně dávno, asi před 15 lety. V době, kdy to ještě vyšlo. Hele, já už, je to tady napsaný? Hele, vyšlo to 2016. Hele, 2016 vyšla vylepšená edice. To je ta anniversary edice. V 2016 vyšla. Ale původně jakoby originál hra, jenom Titan Quest, vyšla tuším někdy kolem roku 2010. Možná 2008. Nechci kecat. Ta původní hra Titan Quest je fakt minimálně 10 let stará, spíš si myslím, že tak přibližně 15. Já jsem ji totiž hrál, když jsem ještě byl u rodičů. A zajímavé je, že v té době jsem tomu absolutně nerozuměl, vůbec jsem nevěděl vlastně, co v té hře mám dělat. Nevěděl jsem, jak ta hra funguje a absolutně mi to nešlo. Pamatuju si, že jsem to asi 10krát nebo 20krát rozehrával úplně s novou postavou, protože jsem se snažil přijít na to, co jako dělám špatně, že mi to furt nešlo. Tehdy jsem lidi fakt bydlel ještě u rodičů a je dost možný, myslím, že jsem chodil na základku. Já fakt nevím, jestli na základku. Já jsem mi totiž hrál kdysi, když úplně vyšla a on pak vyšel nějaký datadisk. A to jsem pak hrál možná ještě na střední znova po druhý. Ale dalo by se říct, že teďka jsem to nehrál asi tak 10 let. Takže jsem si lidi řekl, že si udělám takovou nostalgickou chvilku a zkusíme si zahrát něco, co jsem hrál ještě v době, kdy jsem absolutně nevěděl, co mě vlastně čeká. V té době jsem lidi měl strašně starý počítač. Mně v té době šlo strašně málo her. Já si pamatuju, jak ve škole spousta spolužáků se bavila o tom, že hráli Mafii, že hráli Vietcong a že hráli nějaký české hry. Operaci Flashpoint hráli. A já jsem v té době měl tak špatný počítač, že mi vůbec skoro nic nešlo. Já jsem jim hrozně záviděl, že můžou hrát takový dobré hry a já nemůžu. Ale pamatuju si, že jsem pak z bazaru překecal jednoho mýho strejdu, aby mi koupil počítač. On byl pak už o trošku lepší a byl jsem schopný si zahrát Titan Quest. V té době jsem hrál Titan Questa. A je dost možný, že se mi to v té době i trošku sekalo. Fakt si to nepamatuju, je to strašně dávno, lidi. Jinak kdybych vám měl lidi říct, o čem je Titan Quest, tak je to vlastně klasická diablovka, něco jako Diablo. Máte svoji postavu, děláte levely, vylepšujete si, máte tam nějaký skilly, dáváte si body, sbíráte předměty. Je to vlastně strašně podobný tady k téhle hře, ke Grimovi, Grim Dawn. Ten jsem dohrál asi minulý týden. Minulý týden jsem to hrál za další postavu. Já jsem to totiž hrál asi 3 měsíce dozadu. A pak jsem hrál Elden Ring, pak jsem se vrátil ke Grimovi, zakládal jsem novou postavu a hrál jsem Grima. Jinak Grim je vlastně úplně, dalo by se říct, to stejný, jenom prostě o 10 let mladší hra. Já jsem lidi tu původní hru, ten Titan Quest Anniversary edici, já jsem to získal zdarma, když to rozdávali na Steamu. A pak jsem si vlastně k tomu přikoupil DLCčka. Mám tady 2 DLCčka, jedno se jmenuje Atlantis a druhý se jmenuje Ragnarok. Dohromady jsou ty DLCčka 3. Co jsem to řekl za slovo? Jsem řekl nějakou blbost. Já jsem lidi vstával, jo? A pořádně nejsem vyspanej. Já jsem teďka 2 hodiny vzhůru a je 3 hodiny ráno. Takže musíte omluvit, jestli budu kecat blbosky. Ty DLCčka jsou lidi 3 a mám koupen jenom 2, protože je to třetí. Vlastně je jakoby takovej endgame obsah, který můžete hrát, až když máte odemčenou legendární obtížnost hry, což znamená, že vy musíte mít celou tu hru dohranou. Takže vlastně nemá pro vás smysl kupovat to třetí DLCčko, pokud tu hru ještě ani nemáte dohranou, protože se do něj stejně nebudete moc dostat.
Tak jdeme na to, já se na to docela těším. Udělal jsem si kafe. A jinak příběhově ta hra je vlastně, ještě bych řekl, já to, hele, můžeme to rovnou asi pustit. Aspoň jak nám tam hraje hudba nebo něco. Příběhově je to vlastně, odehrává se to v době různých bohů a v době Egypta. Jsou tam vlastně Spartiani, nebo já nevím, Římaní, myslím, že Spartiani se jim říkalo. Myslím, že Spartiani, Římaní to je něco jiného, to je úplně jiná doba. Odehrává se to vlastně v době Kleopatry a různých egyptských bohů. A vy tam potom třeba, tam třeba jsou různé mise, kde vlastně budete po Nilu, kde půjdete jakoby po Nilu. V Egyptě někde je řeka Nil, myslím, nechci kecat. Já se moc nevyznám v zeměpisu, ani v historii. Ale pamatuju si. Legi, Legi, necháme si animačku. Podíváme se na animačku. And exiled the Titans, seeking to imprison them for all eternity. The lands were cleansed and mortals flourished. But arrogance precedes many a fall, and even a god's prison may be breached. Co tam vlastně v té hře jsou různé jakoby bájné bytosti tady tohohle Egypta a z doby těch různých bohů. Je tam třeba Medúza. Tohle je Medúza. A ona, když se na někoho podívá, tak on zkamení. Když s tou Medúzou, myslím, možná budete i bojovat. Tví bohové tě na zachrání. Takže tuhle úvodní animačku si pamatuju, že jsem viděl tak 20krát v té době. Když jsem to pokaždý začal, tak ona tam byla, ta animačka. Tak jo, Legi. A ještě bych chtěl říct, že ta hra je vlastně v češtině. Vy to zrovna teďka nevidíte, já to mám přímo pod webkou. Já na chvilku vypnu webku. Tady nahoře v rohu je přímo menu. A je to celý kompletně přeložený do češtiny, ta hra. Měly by být dokonce i DLCčka v češtině. Jinak, Ligi, hraju to ve 4K. Hraju to ve 4K a mám to na maximum. To, že to hraju ve 4K, říkám proto, abyste věděli, proč jsou ty okýnka všechny tak maličky, jo? Ta hra původně nebyla dělaná na 4K rozlišení. V době, kdy ta hra vyšla, tak vlastně nikdo na takovém rozlišení hry nehrál. To ani neexistovaly, myslím, ještě ani monitory ve 4K rozlišení. Oni to potom s tou vylepšenou grafikou jakoby povolili, to 4K. Aspoň myslím, já nevím, nechci kecat. Vy mu říkáte, že v té době, když jsem to hrál, tak 4K monitory neexistovaly. To fakt nebylo v té době. Na to hlavně nebyly ani grafické karty. Takže vlastně to musím zkyšit. Tak já vám to zkusím stáhnout. Ono to možná řve, že jo? Já to zkusím stáhnout. Já doufám, že to pak nebudete mít zase moc pokichu. Já tady bohužel taká nebudu mít ve 3 hodiny ráno nikoho na streamu, aby mi řekl, jestli jde slyšet zvuk nebo nejde, takže bohužel. Chtěl jsem vlastně říct, že ty okýnka všechny a to rozhraní je takový jakoby malinký, protože v tom 4K je to zmenšený a ten obraz je jakoby roztažený. Původně, když jste to hráli na Full HDčku, tak ty okýnka byly velký přes celou obrazovku. Takže je dost možný, že ve videu vám bude strašně blbě číst ten text a ty písmenka kvůli tomu, že mám takový vysoký rozlišení. Není to jakoby chyba té hry, jo, je to chyba toho, že mám obrovský rozlišení na takhle starou hru.
Ligi, jdeme si založit novou postavu. Já jsem to ligi zkoušel asi jenom na 20 minut. 20 minut jsem to měl puštěný, mám tady jednu postavu. Zkusíme si udělat novou. Uděláme si ligi novou postavu. Jdeme si vytvořit postavu. Jak se jmenuju? Jmenuji se... Vy to máte hodně maličkatý, co? V rohu. To okýnko, to skoro nejde vůbec vidět na tom streamu. To je prostě úplně maličkatý okýnko v rohu. Ale zahrajem si za ženu. Koukám, že můžu vybrat zkušený hrdina, co to znamená? Jo, takhle. Tvoříš hrdinu dostatečné úrovně i bohatství, aby se mohl vydat na sever. Cesta začíná na počátku DLC Ragnarok. Hele, to ne. To vypadá, že si tady můžete přímo dokonce rovnou zakliknout, jestli chcete začít i DLCčka. A ono vám to přímo vytvoří nějakou postavu na vysokém levelu. To nechci. Necháme normální hru vytvořit. Máme postavu. A jdeme hrát. Jdeme ligy hrát. One day the sun will dim and spread a shadow over the earth. Kamže tady nejsou titulky. Which have stood forever will be destroyed. The heavens will vanish and the gods will fall upon the earth. One day the weak will have power over the strong. The poets will stop singing and instead take up the sword. It is in these darkest times that the strongest of heroes are born. Yeah, ale já si vůbec nepamatuju, jakou ta hra vlastně měla hudbu, jaké to mělo soundtrack. Cesta do Hélu. Cesta do Hélu, ligy, první mise. Jak mluvit s lidmi? Hele, vypneme nápovědu. Nápověd nepotřebuju. Tohle je teda moje postava. Hej ty tam, vojáku. Jestli hledáš mír a odpočinek, tak tady v Hélu ho rozhodně nenajdeš. Naše vesnice byla nedávno obsazena satyry a dalšími zlými nestvůrami. Tvá pomocná ruka v boji by nám přišla víc než vhod. Naši sedláci se nedokážou dostat na svá pole a nám bohužel už docházejí zásoby. Prosím, dojdi tady po cestě do vesnice a pomoz nám, jak jen budeš moci. Jasně. Jdeme do vesnice, lidi, jdeme do vesnice. Tebe mi snad posílají sami bohové, prosím tě, tamhle na tom poli. Oni se chystají zabít koně. Jdeme zmlátit. Hele, prasata. A satyrové. Útočím na koně. Máme to. Hele, našel jsem brnění. Nice. Hnedka brnění jsem našel. Lidi, tuším, že tady potom si budete zvětšovat inventář. On myslím, že ten inventář se pak bude zvětšovat postupně. Je to lidi klasická vlastně diablovka. Prostě brnění dáváte. Dáváte nějaký amulet, prsteny. Možná amulet tady není, nebo je tady amulet, prsteny. Boty a pak máte něco na ruce. Tady máte nějaký staty. Na to se lidi podíváme postupně. Postupně se pak podíváme. A tady vždycky vám to píše. Nejsilnější protivník, kterého jste zabili. Jinak lidi, jak opakuju znova. Ono to menu a veškeré ty okýnka jsou strašně malinký. Kvůli tomu, že mám obrovské rozlišení. Když to budete hrát ve Full HDčku, tak to všechno bude mnohem větší. Jinak ještě pod webkou vám můžu ukázat. Pod webkou mám nahoře v rohu kameru. Ale nedá se to zvětšit. Jo, já si pamatuju, že to šlo zvětšit. A nebo to můžete dát úplně pryč. Necháme to větší. Takhle.
Celkem by mě zajímalo, jestli nemůžu zvětšit fakt to menu, ale podle mě to nejde. Já jsem se na to koukal, na to nastavení. Ono už to moc zvětšit nejde. Podařilo se ti zachránit mého koně. Běž dále po vesnici. Hele, tady máme úkoly. Prošetřete potíže v Helu. Podle slov onoho muže má jeho vesnice Helos, s kým je to nesvůrám potíže. Helos leží dále po cestě. Tady pak máte vedlejší úkoly. Dobře, jdeme. Jdeme to tady vytřískat. Jdeme zmlátit. Nice. To tady zmlátili beze mě. Tady pak máme... Dá se to přiblížit? Koukám, že se to dá jenom oddálit. Ale ty okýnka jsou fakt všechny strašně malý. Vy to musíte mít taky hrozně malý. Já sám to mám malý a přitom hraju na velký televizi. Tady tohle je lidi vlastně checkpoint. Tady tohle. Vždycky, když umřete, tak se objevíte tady u toho checkpointu. Ono vás to oživí. Zdravím, cizinče. Jmenuji se Diomedes a jsem vůdcem této malé vesnice. Chceš říct, že se sem podařilo probojovat? Je-li tomu tak, pak je prosím, potřebujeme tvou pomoc. Před několika dny se to objevily nestvory vedené mocným satyrským šamanem a vyhnali nás z našich statků. Jen tak dokážeme ubránit brány vesnice a nemáme nikoho, kdo by jim zabránil ničení naší úrody. Naše polnosky leží na druhé straně řeky, hned za mostem. Šamana naposledy viděli ze statky na poli, na okraji helských lesů. Prosím, zbav nás toho hrozného čaroděje. Zaplatíme, kolik budeme moci. Dobře, dostal jsem úkol. Najděte a zlikvidujte satyrského šamana. Tak já se jenom podívám, jestli tady něco je. Tady vypadá, že si můžu... Můžu si tady pokecat s postavama. Ligi, já to asi všechno zase nebudu číst, jo. Je to klasická Diablovka a já jsem tu hru kdysi hrál mnohokrát. Takže já to nebudu číst všechno. Ale co je tady nahoře? Tady to vede nahoru. Helské co? Polnosky? Co to je za mapu? Tady to vede nahoru a tady to vede i dolů. Tady pak máte obchodníka, tady normálně nakupujete a tady máte vaši truhu. Tady ještě něco. A tady je vlastně teleport, tady se můžu pak teleportovat. Tak já jenom se zkusím pokecat s těma postavama, já si nepamatuju, jak to tady funguje. Dobře, všichni mluví o různých příšerách, kde na ně zaútočili příšery. Ale tady je týpek nějaký. Dostal jsem úkol vedlejší. Ale získal jsem nějaký hadry. To asi prodáme, ne? Tak mi to nezabírá místo. Ale můžete normálně být i lukostřelci. Jdete mi normálně i luk a... Jdete pak střílet lukem. Záleží na tom, co si vyberete. Je tady strašně moc různých povolání. Ale já si dám zatím pochodeň a necháme si škýt. Pochodeň dává zraní v ohněm. Budeme je mlátit pochodní. Tak já si strašně pamatuju, jak se mi ta hra líbila v té době. Před těmi lety, jak se mi strašně líbilo. Jak se ta postava pohybovala. Ona má takovej ladnej pohyb, ne? Jak kdyby to byli všechno sami sportovci a kulturistky. Ona tak strašně úplně lehce běhá, strašně rychle, jak je běkýma nohama. Já si pamatuju, že mi to v té době přišlo hrozně ústý. Tak já se podívám ještě tady nahoru, ono to vede někam nahoru. Tady myslím, že možná nahoře byla nějaká menší lokace. Jestli si to pamatuju dobře. A já se pak budu muset stejně vrátit. Ale podíváme se, co tady je. Povraždíme ty satyry tady. Hele, sekira. Hele, druhou louč jsem našel. Luk. Asi nebudeme sbírat, hele, bílý věci. Počkáme. Až dropneme něco jiného. Zabijeme ptáky.
prase. Zab ho. Jinak nahoře vlastně se mi ukazuje čára života těch nepřátel. Ale vy to lidi máte asi strašně malinkatý na tom streamu. Bohužel, já to docela vidím, já to taky žeruju na velký 1,5 metrový televizi. Ale jestli máte malý monitor a 4K rozlišení, tak to pro vás bude asi hrozně maličkatý. Je dost možné, že existují nějaké modifikace, kterými byste si to mohli zvětšit. Ale mi se to fakt nechtělo hledat. Hele, tady je to slepý, jdeme vymlátit tady ty. A dobrý, oni je vymlátili místo mě. Tady si nějaký sedlák skežuje. Hele, truhla. Flaška. Lektvár spadl, ber ho. Seber ho, lektvár. Truhla. Další lektvár. Hele, prstýnek, už mi padá žlutý věci. Hele, helma. Můžu nasadit helmu? Nemůžu. Na to chce 58 sílu, mám 50. Asi nemůžu ani helmu nasadit. Na prstýnek zatím nemám level, to chce třetí level. Legi, a vy si pak vlastně, až budete mít, vy si pak jakoby vybíráte z dvou různých povolání, jak říkám, ono to funguje, úplně stejně jako v Grim Dawn. Kde jsou ty skilly? Já tam zatím ještě nemůžu, já musím dodělat level. Hele, tady tohle, co to je? Tady to kulatý, to jsem někde viděl, kým se mele mouka, ne? S kým myslím zatočíte a on ten kámen potom mele to obilí a dělá z toho mouku. To se hele kdysi používalo, já jsem to někde viděl, ale i dokonce v reálu jsem to viděl. Hele, tady tohle kulatý, tady tu stavbu. Já jsem to někde viděl na nějaký výstavě možná. Hele, vede to tady někam, nebo je to slepý? Tady jsou nějaký truhly. Truhla. Helský les. Ale tak já tak nevím, kam to vede tohle. No to vypadá, že to tady vede na různé strany. Hele, peníze. Věnec. Dobrý, věnec. Tom se říká věnec, to vypadá korunka. Obnovuje manu. Nice. Obnovuje manu. Hele, a nějaký chrániče na ruce. Chrániče na ruce, chce to inteligenci. To vypadá, že to jsou magický chrániče. To není asi pro válečníka. Ale budeme mít level, zabijeme ještě prase. A máme to. Máme level, pecka. A tak nevím vůbec, kudy mám jít, protože ono to ještě vede dolů. Ono to vede tady dolů. Tak nevím, jestli mám jít držkem nebo spodkem. Ale já to tady vezmu jenom kousek a když tak půjdeme pak ještě dolů. Je tady něco. Co je tohle? Hele, kaplička léčení, to je nějaká svatyně. Jo, to mě může vyléčit, to je svatyně, co vás vyléčí. Bacha, tady je nějaký čaroděj, zaboha. No počkat, není tohle ten quest? Není to ten týpek, co mám zabít? Zabije. Počkej, já se potřebuji healnout. Dej si flašku. Co jsem, ty blbečko? Mlaď ho. Zabiju ho. Já tak nemám vůbec žádný poškození, nic. Nějaký satyr, není to ten úkol, co jsem dostal, aby ho zabil. Jo, to byl asi on. Jo, to byl on, já jsem měl zabít tady tohle. Hele, hůlka. Se lidi podívám, já jsem našel nějakou hůlku. Tady jsou vlastně i hůlky normálně pro čaroděje. Vy se můžete rozhodnout, jestli budete válečník, čaroděj, lukostřelec. Je tady mnohem víc těch povolání. Ale hlavní zbraně jsou tuším prostě chladné zbraně. Kopí. Normálně hůlky. Prostě jak v klasické hře. Já nechci kecat zase blbosky, jo, ligy, já jsem to dlouho nehrál. Hele, co je tohle obouručka? Jo, takhle. Obouručka. To jsou nějaký nárameníky na ruce. Jo, to jsou nějaký opasky.
Já mám něco na rukou, nějaký pásky. Nějaký pásky máme na rukách. Ale šerpa, co je tohle? To je takhle, šerpa. To je jakože, to jsou jakože hadry. Ono to obnovuje manu. Koukám, že jsem, že ty louče dávají různý poškození. Tahle louč dává menší poškození než ta, kterou mám v ruce. Tak já tak budu hodně číst, jo, já potřebuji zjistit, jak se to hraje. Hele, sekera, přijde mi, že jsem dropnul něco zajímavého. Tohle zahoď. Co je tohle? Co to je? Hele, vrhací, to je nějaká vrhací zbraň. Nějaká sekera žlutá mi padla, ale na to ještě nemá staty. Koukám, že některé předměty dokonce dávají léčení. Nice. Co je tohle? Kaplička regenerace? No takhle. Ale vždycky, když vezmete tady ty kapličky, tak by vám to mělo obnovovat buď manu, nebo různý staty. Tady asi nic nebude. Tak to bylo, hele, ono, to bylo ono. Tady byl ten quest na zabití toho satyra. Jdeme zpátky do vesnice. Tady teda nic nebude. Já se pak podívám na ten level, dáme si nějaký body. Lidi, rozhodl jsem se, že bych chtěl hrát za válečníka. Za válečníka s dvěma mečema. Hele, lektvary. Co ty louče? Ta jedna louče vypadala, že je silnější, uka. 6-10. Tohle dává 6-11. Jdeme zpátky. Jdeme jim říct, že jsme ho zabili. Kde byl ten týpek? Tady je. To by se podařilo porazit toho mocného šamana. To je úžasné. Tvé dnešní vítězství je skvělé, ale obávám se, že zítra se objeví další nestvůry. Naštěstí zbylo z úrody dost na to, aby nás uživilo. Vezmi si tohle zlato. Není ho moc, já vím. Vyhledej prosím spartského generála Leonida. Přednes mu žádost mým jménem, popros ho, tak nám na ochranu pošle pár vojáků. Rychle na nás zase zaútočí. Takže dostali jsme úkol. Ve Sparky vyhledej Leonida. Ale prodáme blbosky. Já si prodám všechno, co nechci, protože já to neunesu. Ale prodáme asi, co nechcem. Tu vrací zbraň nechcem, prsten si necháme. Hele, lahvičky, já nevím. Mám si nechat tu helmu. Nějaký nožíček, tohle si zatím necháme asi. Hele, tohle si asi zatím necháme. Dá se tady něco koupit. Hele, helma. Počkat, vždyť já jednu helmu mám, ale dáme si tuhle. To vypadá jak nějaká čepice. Asi moc lidi kupovat nic nebudu. Hele, mu koupíme flašky. Koupit lektvary, to by šlo 20 lektvarů. Ale máme vyděláno, počkej, já si přidám lektvary. Dáme si tady lektvary, tohle dáme pryč. Legi, jdeme se podívat na ty skilly, jo. Vy vlastně tady nahoře máte takovou knížečku. Vy musíte si vybrat mistrovství, tady se tomu říká vlastně mistrovství, to jsou vaše schopnosti. Máte různé zaměření, bouře, země, snění, válečnictví, duchařství, obrana, příroda, runy, lovectví, lupičství a pak nejdan. Tady nějaký nejdan. To nejdan, to nemám odemčený, protože to je součástí toho posledního DLCčka. Vy si vlastně vyberete nějaký zaměření a pak si tady budete odemykat, pak si budete odemykat tady skilly. Nejdřív budete dávat body do toho pluska, tady se vám to bude zvedat a pak se vám postupně budou odemykat skilly. Tady třeba jsou ohnivý skilly různý. Tady třeba obrana. Tady jsou všechny skilly, které jsou na štít nebo na obranu. Tady je něco, co se jmenuje nakládačka.
Technika boje přednější je použít štít ke vpádu mezi soupeře spolu s jejich omráčením. Ale to si pamatuju, že jsem dělal. Já vím, že jsem je vždycky mlátil štítem a ono je to omráčilo. To si pamatuju, že jsem před těmi lety fakt používal. Co jsou ty runy? Váleční šamani ze severu. Vrývají do svých zbraní a zbrojí magické runy? A nebo tyto runy zesílají na zem, aby ovládly bojiště? Čerpají sílu z bitevní extáze? Proč vynikají v kontaktním boji a zároveň dokážou rozpot magické běsnění? Ale co to dělá? V návalu slovutného boje každý tvůj úspěšný úder prohloubí exotický stav tvé mysli, tím zvýší sílu všech magických schopností. Plus 3 ke zranění žibli k celkovému. Ale tohle vůbec neznám, tady tohle mistrovství. Já si pamatuju, když jsem to hrál, tak ty DLCčka v té době ještě nebyly. A tady tyhle runy jsem vůbec nikdy neviděl. Co to je za schopnosti? To bude docela trvat dlouho, hele, než si to přečtu. Tady máte různé schopnosti a vy si je pak odemykáte. Hele, lupičství, myslím, že to je dobrý pro zlogie s dýkama. Lovectví, to je normálně pro střelce. To bude to normálně střelec s lukem. Příroda, to jsou nějaký léčivý kouzla. A různé léčící věci. Duchařství, hele, to je nějaká magie. To je nějaký čaroděj. Snění je, myslím, taky čaroděj. Myslím, že to duchařství, to je vlastně jak nekromancie. Vy můžete přivolávat dokonce koslivce. A pak bouře, anebo země. Země je oheň, normálně ohnivý kouzla a bouře. To jsou různý elektrický a ledový kouzla spojeny dohromady. Tady máte různý elektrický nebo bleskový věci. Já si pamatuju, že ono to bylo tak různě kombinované, že byste mohli používat tu bouři zároveň s válečníkem nebo zároveň s čarogejem. Že tam byly čarogejnický kouzla a zároveň tam byly vždycky věci, které vám mohly posilnit vaše zbraně, když jste hráli s mečem. Že to bylo takový napůl napůl vždycky. Že jste se mohli rozhodnout, že bylo jedno, jestli jste čaroděj nebo válečník. Vždycky můžete si dát ten oheň anebo tu bouřku. Tak já určitě půjdu nejdřív na to válečnictví. Dáme válečnictví a potom asi od levelu 10 nebo 20 dostanete na výběr z druhého povolání. Budete mít dvě povolání zároveň a můžete je pak kombinovat. Já si dám určitě válečníka. Protože mi se hrozně líbí, když můžu mít dvě různé zbraně. Že mám dva meče nebo dvě sekery a podobně. Ale dáme válečnictví. Dáme jeden bod tady. Tady něco odemkneme. Bojová zuřivost. Určitá šance na to, že soupeřů zásah vyvolá zuřivost, která přidá dodatečné zranění a navýší útočné schopnosti. Jo, to je prostě buff. Tohle je prostě buff. To znamená, že máte 8% šanci, že se vám dobije na 10 sekund schopnost, která vám zvýší útočnou schopnost a poškození. Ale co je tohle? Já určitě chci tady tohle odemknout. Co ruka, to zbraň. Nauč se třímat dvě zbraně a občas provádí dvojité útoky či vrhy. Tohle potřebuju. Co ruka, to zbraň. Koukám, že tady je uhýbání před útoky. 3% šance vyhnout se útokům. Bojová otočka. Bitevní standarta. Ničivý zásah. Rozsekání. Řez křížem. Technika boje se dvěma zbraněmi. Při nich jsou zasaženi až 3 nejbližší nepřátelé. To je zajímavý. Oblouk 360 stupňů. Co je tohle? Bouchnutí. Zasáhne všechny nepřátelé v přímé linii ohromující silou a narušuje jejich míření. Trvalé dědictví. Prastarý roh. Roh zkázy. Steč. Je-li steč použita jako hlavní útok, schopnost se při každém zásahu soupeře nabíjí a způsobuje další poškození, dokud nedosáhne nejvyšší možné úrovně.
Účinek schopnosti rychle vyprchá, pokud útok skončí. Ale to si pamatuju. To si možná pamatuju, že tohle jsem používal. Plus 10% fyzické zranění. A ono se to pak ještě, tady pak máte další schopnosti. Který na to navazují. Přeříznutí šlach. Útok zaměřený na protivníkovy nohy, snižující jeho schopnost běhu. Zpomalení pohybu na 5 sekund. Bojový zápal, rychlost pohybu, rychlost útoku. Hele, zkusíme to. Dáme válečníka. Zbraňový výcvik, rychlost k útoku. Kolik mi to dá? Plus 8%. Já co nejdřív chci odemknout dvě zbraně, takže já to asi dám hnedka takhle tady, do toho pluska. Já potřebuji co nejdřív odemknout dvě zbraně, aby mohl mít. Necháme to takhle. Tady si pak taky můžete přiřadit body, ale já to tady zatím ještě nebudu dávat. Já ještě si počkám podle toho, jaký mi spadnou zbraně. Hele, jdeme je vytřískat, jdeme je zmlátit. Jdeme to tady vyčistit. Ptáci. Já už si vůbec nepamatuju, jak vypadá ta mapa. Ale pamatuju si ligy, některé sekvence si pamatuju. Jak jsem vlastně mluvil o tom Nilu, že vy půjdete po řece Nilu, vy půjdete po porodu řeky Nilu a budete tam mlátit takový krokodýly nebo nějaký potvory, co vypadají jak aligátoři. Si pamatuju, že jsem je mlátil a dával jsem takový poškození, že oni vždycky pak odlekili. Ale to pochodní jim docela dávám dobrý pecky. My jsou slabí na oheň tady, ty satyrové. Teda aspoň myslím, ale oni jsou to už trojky, koukám někteří. Někteří mají větší level než já. Hele, truhla. Pojďte sem. Tak potřeboval teda nějaký skill, hele, teďka budeme mít level. Tak je. Je si flašku, chlastej flašky. Jsem úplně obklíčený. Truhla. Pojďte sem. Chvilku budeme mít level, hele. Penízky. Pojď sem. Truhla, otevři to. Nož, flaška. Pojďte sem. Ale další truhla. Tak si tak lidi říkám, že vlastně hraju 15 let starou hru na grafický kartě za 40 tisíc. Nice. Dobře, jo. Přesně kvůli tomu jsem to kupoval. Ale když máte nostalgickou chvilku, co se dá dělat? Ale budeme mít level za chvilku. Každou chvilku budu mít level. Ale tady to máme teda vyčištěný. Tam byla kaplička, to je k ničemu. Mohl bych teda ale běhat trošku rychleji, co mi přijde, že se hrozně pomalu pohybuje. Doufám, že najdu nějaký boty, co mi budou zrychlovat nebo něco. Dobrý. Pojďte sem. Level. Dobrý, máme level. Dvojku. Vlastně trojku, ne? Kde ten mám označený level? Nahoře. Trojka. Tak jdeme si dát ty body. Jdeme si dát body. Ta čepice se mi moc nelíbí, tě, ale není hrozná teda. Tak dáme jeden bod tady a odemkneme si tohle. Tak, máme to odemčený. Teďka můžu mít dvě zbraně.
a má 14% šanci na použití. Má zvýšený zranění. 14% šance, že použijete dvě zbraně. Hele, já si tam nějakou hnedka hodím. Dáme si tu sekeru. Dáme si sekeru. Ta má fyzické zranění navíc. Kolik mám průměrný útok? 21. Rychlost útoku 76%. Proč? Proč mám tak pomalou rychlost? To je kvůli ty pochodní? Asi jo. Právě s tou pochodní se útočí nějak pomalejc, ne? 76% mi to ukazuje. Ale to vypadá dobře s těma dvěma zbraněma. Ale necháme si tu pochodeň, nebo si dáme něco jiného? Dáme si určitě rukavice. Proč mi to nejde nasadit? Co je to? Jo, počká, to jsou boty. Já myslel, že to jsou rukavice, to jsou boty. Ale dáme si spíš tyhle, ne? Proč mi to nejde přehodit? Proč mi to nejde nasadit? Moment. To je nějaký divný, počkat. Jo, to jsou... Jo, blbnu. To jsou rukavice a tohle jsou boty. Ono to vypadá skoro stejně. Mně přijde, že je to úplně to stejný. Ale tady ty chrániče mi zvyšují regeneraci zdraví, tak ty si necháme. Ale ty obyčejné věci asi budu zahazovat. Dáme si tuhle čepici. Bílé věci budu zahazovat, to nemá cenu ani prodávat. Dýky jsou mi asi jedno, ne? Ale dýky asi jsou mi jedno. Necháme si jednu dýku. Ale ta pochodeň, ona útočí hrozně pomalu. Ale necháme si dýku a necháme si sekeru. Bílé věci zahoď. Nech jenom žlutý, žlutý budu prodávat. Hele, prsten. Co to dává? Obnovuje magickou výdrž a přidává k energii. Škýl můžeme zahodit. Dobrý. Dobře. Můj začátečnický válečník, hele. Ale to vypadá dobře, jak máchá. Jak máchá s těma zbraněma. Já hlavně pak potřebuji už nějaký skill, hele, takže... Hnedka jak budeme mít další level, musím si tam dát nějaký skill na útočení. Hele, prase. A tady potom lidi ještě budou padat nějaké upgrady. Oni padají, myslím, že nějaký relikvie nebo něco podobného, co si můžete dávat do zbraní a do věcí. Si pamatuju, jak jsem je docela farmil, jak jsem je v té době sbíral. Některé z ty relikvie byly docela silné, co si vzpomínám. Ale sekírka. Dobře. Tady nic není, ne? Tady už nic není. Jdeme nahoru. Hele, tady je nějaká jeskyně. Zbije. Dej mu. On na mě háže nějakou paskičku. Co to po mě házel? Tohle si lidi pamatuju, že mi v té době přišlo taky strašně hustý. Koukejte, vy jste... Takhle byli prskě venku a najednou jste našli gíru a vlezli jste do jeskyně. Před těmi 10 lety mi to přišlo úplně hrozně hustý. A nebo takhle normálně po schodech dolů. Asi nevzpomínám, že bych takhle nějakou diablovku viděl, že by takhle fungovala. To takhle není ani v Diablu, že prskě jdete do hloubky, jakoby dolů. V Diablu je to čistě jenom placatý všechno. A jdete pořád rovně. Docela dobré dropy mi tady padají. Hele, neměl bys si koupit nějaké flašky. Tady nic není. Tady zabijeme tyhle týpky. Zapě.
Ale tady je nějaký vesničan. Zachráníme ho. Jo, jak se klepe, chudák. Zabije. Dobrý. Hele, truhla. Pomohl jsem mu. Nikostratus made it back to the village. So he's all right then. Vystožený oblek z měky jsem našel. Co to chce? 66 sílu. No to nemám staty. Pomohl jsem mu, ne? Ukázalo se mi něco. Jo. Jo, dobrý. Pomohl jsem mu, myslím. Pomohl jsem týpkovi. Jestli si to pamatuju dobře. Hele, tady něco je. Co to je? To je nějaký náhrobek. Tady je, hele, nějaký náhrobek. Co to znamená? Hoge. Náhrobek, který se jmenuje Hoge. To je možná něco tajného. Počkej, kopí, kopí. Hele, dropnul jsem kopí. Koukám, že dvě kopí mít nemůžu. Kopí můžete mít vždycky jenom jedno. Ale to prodáme. Jak se to jmenuje? Mizerné kopí zničení. Ale takže jsme zachránili týpka. Zachránili jsme pastýře. Jdeme nahoru. Já už chci hrozně level, já potřebuji nějaký skill na útočení. Chci útočit, hele. Hele, tady je svatyně na oživování, dobře. Počkat, já se ještě podívám nahoru. Tady ještě nahoru to vede. Tady ještě někde, pojď se zmlátit. Jako píchla, jaká u toho, jak kdyby sama dostala píchanec. Kožené náholenice. To je docela zajímavý ten překlad. Náholenice, to jsem nikdy neslyšel. Prašule. Dobrý, tady nic není. Tak jdeme. Lidi, hraju skoro hodinu, mám level 3. Já u toho se strašně zbytečně vykecávám. Lakonský les, nová lokace. Dáme tady projít ten les, co tady je za potvory. Hele, harpie. To mi připomíná normálně harpie z toho. Z Elden Ringu teďka, co jsem hrál. Tam byly taky harpie. Ale čumte na ten les, to vypadá hrozně dobře. Vypadá pěkně náhodou. Jako na to, jak je to starý ta hra, tak mi přijde, že vypadá fakt pořád dobře. Ptáci. Jak to peří vždycky vyletí. Lidi, a ještě jednou připomínám, když budete koukat na záznam, tak si to zrychlete. Já mluvím strašně pomalu. Já třeba i sám, když se dívám na nějaký jiný youtubery nebo nějaký streamy ze záznamu, tak si to zrychluju. Třeba 1 a 5krát si to zrychlete. Ono to vypadá pak trošku jinak. A nemusíte tak dlouho čekat, než to všechno okecám. Ale já už chci další level, dejte mi level. Tady nic není, hele, tady je nějaký les. Satyrové. Flaška mi spadla. Mně přijde ale, že mi moc nic nedělá, že jsem nějaký odolný na to, že jsem si nasadil jenom nějaký věci na nohy. Hele, něco mi spadlo. Houby, tohle je asi ono, to je ta relikvie. Hele, počkat, to je úlomek, já už si normálně pamatuju, já jsem si tak vzpomněl, jak to funguje. Typ, pomohl jsem někomu. Někomu jsem pomohl, získal jsem prachy a zkušenosti. Lidi, já normálně tak, jak tady spadl ten upgrade, tak jsem si vzpomněl, jak to vlastně funguje. Seber ho. Hnedka jak to spadlo, tak jsem si na to vzpomněl, hele, vy vlastně sbíráte různé částky relikví, tak mi to došlo, tak jsem si na to vzpomněl.
Vy sbíráte různé částky, různých artefaktů, které pak můžete skládat dohromady. Ale když chcete, tak si to můžete dát do těch předmětů i neposkládaný, ale když si počkáte a poskládáte kompletní tu relikvii, že máte tři dohromady nebo víc, tak ono to pak bude ještě silnější, ta relikvie. Vy ty relikvie skládáte, jakoby je stekujete. A tuším, že se dají skládat několikrát. Oni se dají několikrát skládat dohromady. A pak z toho máte nějaký mocný relikvie, který vám dává strašně dobrý staty. Ale tahle zrovna vypadá, že je na škýty. Tahle relikvie je na škýt. To je úplně k ničemu. Já škýt nebudu používat, takže asi nic. Zachránili jsme tady nějakého vesničana. A jdeme nahoru teda. Na ty relikvie se hele těším. Tohle je normálně teďka první relikvie. To je masakr. To je masakr lidi. První relikvie v téhle hře, kterou jsem dropl asi po 10 letech. Mně se normálně vybavujou strašné vzpomínky. Je to strašně dávno. Já si pamatuju, že v té době jsem třeba ještě ani, myslím, nepoznal svoji první přítelkyni. Já jsem v té době ještě byl normálně panic, tyjo. Já se za to nestydím. Já jsem v té době byl fakt ještě panic, když jsem tohle hrál. Před těmi rokama. A vzpomínám se, jak jsem se hrozně bál normálně, že prostě budu panic do smrti. Protože o mě nikdy moc neměly holky zájem, já mám takový divný obličej. Já si pamatuju, jak jsem se toho strašně bál. A pak po letech jsem poznal jen svoji první přítelkyni a pak po dalších letech jsem poznal druhou přítelkyni. Pecka, lidi, pecka. Absolutně jsem v té době neměl páru. O tom, co prostě, co budu, co zažiju, nebo co se mi stane. Mně to přijde, jak kdybych to hrál v jiném životě. Tu hru. Ten masakr. Já už si level, dejte mi level. Flaška. Je tady něco. Tady nic není. Ptáci, pojďte sem. Hele, tady nějaká harpie. Ledová. Ona na mě měla nějaký kouzlo na sobě. Nebo co to bylo? Prasata. Já si pamatuju, že z těch prasat, myslím, že padaly nějaký relikvie. Já se normálně vybavuju vzpomínku, že jsem občas gelával, že jsem vždycky zabil nějaký prasata někde. Pak jsem tu hru vypl, pak jsem ji znova zapl, aby tam ty prasata se znova objevily. A jsem takhle farmil relikvie v té době. Vůbec nevím, jak jsem na to vlastně přišel. Zabije. Kosky. Hromádka kosky. Tady nic není. Ale tady to vede, tady máme oltář. Ale tak dobré, tady to máme projít. Tamhle už nic není nahoře, hele, já mám pocit, jak kdyby tam nahoru to někam vrdlo. A se tam podívat. A se to podívat, jestli tam něco není. Mi přijde, jak kdyby tam na straně něco bylo, na té mapě. Hele, je tady něco? Tady nic není. Moment. Hele, je tady. Ne, tady nic není. To vypadá, jak kdyby tam byla nějaká cesta. Tam možná potom půjdu z druhé strany, ne? Možná z druhé strany se tam dá dostat. Možná jo. Inventář je v pohodě. Tak jdeme. Hele, tady je nějaký týpek, co ty chceš? Co on chce? On chce nějaký léky. On chce, abych tam je nějaký karavan, karavana s lékama je tam. Hele.
Opuštěný hřbitov. Vypadá na nějakou lokaci tady. Seber ty prachy. Máme level, nice. Počkej, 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 já si dám skill, já si dám skill. Nemáme level, co dáme? Bych mohl dát tohle. Já potřebuji spíš nějaký skill, co je tohle? To zvyšuje rychlost útoku. Bojová zuřivost. To je ten buff, jo. 8% šance, že budu dávat větší poškození. Co tohle? Uhýbání před útoky. Steč. Válečný roh. Vítězoslavný zvuk válečného roku dočasně omračuje soupeře. OK. Ale dáme spíš tohle, ne? Steč. Vypadá, že to zesiluje poškození. To je nějaký válečníkův hlavní útok. Stojí to jednu energii. Stojí to jednu energii a pak se to bude dobíjet. Teď. A když bych šel nahoru, tam ještě potřebuji hodně bodů. Ničivý zásah, bitevní standarda, bojová otočka. Ta otočka pak asi bude dobrá. Ta otočka bude pak dobrá. Hele, potřebujeme teďka to, hledáme tu steč. A vlastně můžu hnedka dát ten druhý, tu druhou úroveň. Co to dělá? Zvyšuje odolnost. Tak dáme dva body tady a jeden bod tady. A dáme si to jako hlavní útok, steč. Dobrý. No by to mělo zesilovat útok. Jo, jdeme. Konečně máme nějaký skill aspoň, i když to vyloženě není skill. Jenom takový silnější mlácení. Ale mlať je, já nevím, co je, já nemůžu zamířit. Co se tak blbě zamířuje? Ale kostlivci a nějaký kostlivý válečník. Asi otrávení ptáci. Co tady je za otrávený ptáky? Morový pták se to jmenuje. Morový pták, OK. Ale tady to ještě vede dolů někam. Co se tak blbě zaměřuje s tou myší? Jde si flašku. Truhla. Hele, relikvie. Základ diomová hromu. Přidává zranění bleskem. Nice. Hele, zranění bleskem. Tak abych to mohl by počkat, až budu mít další částky. A nebo to můžu rovnou přidat do zbraně. Může očarovat zbraň. Tak dáme to asi do ty sekery. Máme to tam, zraněním bleskem. Zraněním bleskem nebo elektrickým proudem. Rozej ho, dobrý. Dobrý, máme to tam. Já tak ani nevím, jestli to tam jde vlastně vytáhnout, ale podle mě moc ne. Podle mě to z těch zbraní vytahovat nešlo, co si vzpomínám. A nebo to půjde u nějaký postavy, nevím. Ale tak dobrý, tady nic není. Tady je jenom nějaký opuštěný hřbitov. Vám jsem si mohl otevřít truhlu. Tak jdeme dál. Týpek po nás chtěl, aby jsme našli karavanu s lékama. Hele, key z dubu. Nevím, proč je tam vždycky napsaný ten materiál. Proč je tam napsaný, z čeho je to vyrobený. Z dubu.
Ono myslím, že, hele, tady je nějaký obrovský týpek, zabij ho. Máme ho, tak to bylo rychlý. To byl nějaký velký ten. Jo, to byl ten, tady ta karavana rozbitá. Vystužený hlubní plát. Ale to je ta karavana. Mám to odníst ten quest, nebo nemusím? Zdržení dodávky léku. Mám to odníst ten quest? Zkusíme to. Jo, asi jo. Dobrý. Dobrý, pomohli jsme mu. Moment. Jo, pomohli jsme mu to. Koukám, že se můžou dívat znovu i na ty dialogy, co mi řekli ti lidi. Takže dobrý, zachránili jsme mu léky, jdeme dál. Získal jsem nějaký XP. Tak já se normálně dneska těším, až si zacvičím. Jsem tak zase dva dny necvičil. Plánuju, že si dneska zacvičím. Ale na ty ptáky se tak blbě zaměřuje. Harpie. Funguje to vůbec ta stage? Podle mě to funguje. Nahoře se mi ukáže, je taková ikonka v rohu, ale nevím, jestli vidíte. Myslím ten skill, co jsem si tady přiřadil na ten hlavní útok. Hele, truhla. Co tady je? Věnec energie, vystužená helma. Na to nemám staty. Sudis, co to je? Sudis. To je oškep. Přestaňte po mě střílet. To je tak pomalý na začátku. Co to je? Vystužené zápěstníky energie. To má někdy zvláštní názvy. Zápěstníky, co to je? Ale tamhle je nějaký týpek. To jsem, ptáci. Hele, korále. Nějaký prsten. Dobrý. Čekaj, já se to musím přehodit. Nebo nemusím. To je divný, já jsem měl pocit, že tam bylo napsané něco jiného. Na tom prstenu. Co ten chce? Od minou dostanu relikvii. Už přišel o věno pro svou dceru, ztracené věno. Dostanu relikvii. Sekira. Ale na ty bílý itemy asi kašlem. Jdem sbírat jenom ty žlutý. Nebo vyšší. Druhla. Hele, prsten. A nějaký čaroděj. Co ty tady střílíš? Co jsem to dostal? Prsten. Tam je asi ničemu. No tak. Zajímavá hudba. Ale co to tady je, jeskyně? Nebude tam to ztracený věno toho týpka.
Já se tam podívat do jeskyně. Možná mu to ukradl medvěd nebo něco. A co to za potvory? Démon. Jsou nějací démoni. Netopíři. Hele, jak je tady úplně jiná hudba. Já tady slyším úplně jinou hudbu v té jeskyni. Co to je za démony? Ale já se normálně nepamatuju tady tyhle příšery. Tady bylo vždycky. To tady nějaký velký démon. Nebo ho. Máme ho. Ale to je ono. To je to věno. Máme to. To je pro ten úkol. To budu muset odníst ještě. Na to píři. Tyhle démony si normálně nepamatuju vůbec. Dobrý, našli jsme to, jde mu to odníst. Ztracené věno, kde byl ten týpek tady? Dostaneme relikví. Co mi dáš? Hele, co mi dal? Zák úlomek Hekaky na půl měsíce. Může očarovat prsteny a náhrdelníky. Hele, to je mi docela na nic. To zvyšuje jenom energii o 4%. To je mi na nic docela. To asi nemusím nikam dávat taky. To vypadá, že je to asi dobrý pro čárogy, si myslím. Tady tohle. Jdeme dál. Ale budeme mít level. Je potřeba nějaký přímo aktivní skill. Ale přímo aktivní skill nějaký by potřeba počkat. Ono to ještě vedlo nahoru do prčic. Asi to ještě podívat zpátky. Tady to vedlo ještě někam nahoru. Ale koukejte, jak je tady krásně barevný, takový žlutý. Ty barvy se mi docela líbijou. To si pamatuju, že bylo pěkný. Kaplička zkušenosti. Dostanu víc zkušenosti. Máme level, super. Pašku. Zap tady ty střelce, zap ho. Střílej po mně. Zap ho. Proč neseká ta postava? Já nemůžu zamířit. Musím říct, že to klikání tou myší je takový zvláštní. Se nepamatuju vůbec takhle. Je možný, hele lidi, že to mám tak vysokým rozlišení, že to dělá problém s tím zaměřováním ty myši. Na ty nepřátelé, oni jsou takyž malý prostě. Oni jsou malý. Ale jdeme si dát body. Já bych potřeboval nějaký skill vyloženě. Počkej, ty dej pokoj. Hele, tady ale fakt není žádný skill, co je tohle? Uhýbání před útoky, bojová zuřivost. Jeden bod dáme určitě tady. To je takový buff. Dáme si buff. To asi rozhodíme po jednom bodu, ne? To, co to omráčení? Dosah. 8,4 metru. Dočasně omračuje nepřátele. Dáme jeden bod tady, jeden bod tady. Budeme si zvednout staty. A dáme si ten roh. Tady si dáme ten roh. Válečný roh, jo, to by mělo omračovat. Když budu obklíčený, tak je omráčíme. Zkusíme to. Dobře to omračuje. Vypadá, že to funguje. Hele. Diony jsou v měch. Přidává ke zdraví. Může očarovat prsty na hrdelníky. Odolnost vůči fyzickému zranění. Má to cenu dávat do nějakého prstenu?
Ale já si taky budu asi šetřit. Já mám úplně obyčejný žlutý prsteny, možná až dropnu nějaký lepší itemy, tak to do nich strčíme. Ale tady je checkpoint. The Spartan army. If the camp hasn't moved on. Dobře, checkpointa máme. To už nic nebude, tady to vede zpátky. Dobře, jdem. Ale koukejte na tu vodu. Takhle vypadala voda ve videohrách před 15 lety. To se ptáci. Cesta do Sparty. Teď jsem přišel na to, že nemusím klikat. Já nemusím klikat myší. Mně stačí kliknout na jednoho a pak jenom pasovat z myší a ona na ně bude sama, ona bude na ně sama mlátit. Jenom jednou kliknout na někoho a pak posouvat jenom. Taky mi dává takový pecky, ty lučišníci tady. Zabije. Střílej, teda. Mlák je. Přijde, že se nemůžu trefit. Koslivci. Co je tohle? Jagabon. Lagabolon. Co to je za jméno? To je truhla. Kropáč v hledu. Co to je? Kropáč v hledu. Hele, to je palice. Žákovi korále. You can't hold your inventory is full. Hele, nějaký meč jsem dropnul. Ostrý, krátký meč svalů. Přidává k síle. Tak se hrozně vysokou obratnost. Proč se tak vysokou obratnost? Tak kam mám dát body? Vyžaduje 74 sílu, 70 obratnost. Já bych někam hodil. Asi do síly nebo do obratnosti, vzhledem k tomu, že budu válečník. Ale asi se půjdeme podívat do města, ne? Jdeme se podívat do města. Já potřebuji prodat věci. Tady odneseme quest. Zachránil jsem kamaráda. Hele, prodáme blbosky. Já nevím, tohle asi nic nevyužiju z toho. Tohle mě k ničemu. A ten meč prostě neunesu. To neunesu ten meč. To prodáme asi všechno. No a nechám se akorát upgradit, co je tohle korále. Já mám už jedny nasazený. Tak ty jsou dobrý. Koupíme nějaký flašky. Šlo nějaký flašky. No, dá se tady koupit zbraň. Tady má jenom nějaký obyčejný meč. Vypadá, že ani nemám peníze, to proč je tak drahý všechno. Ale tady ty zbraně jsou strašně drahý. Brutálně drahý. A tady tohle, tady tyhle barvičky, to vlastně můžete si tím změnit barvu oblečení. Teda vlastně jenom jakoby tuniku, tu tuniku, pod tím brněním si tím můžete změnit. Dobrý, jdeme zpátky. A tady mám truhlu. Ale tady vypadá, že můžu dávat relikvie. Tady si můžu dávat relikvie a je to dokonce sdílená truhla se všema postavama. A dokonce i recepty tam můžu dávat.
pak si můžu ještě zvětšit. Tohle relikvie asi taky necháme tady, budeme si je odkládat takhle. A pak je budeme skládat dohromady, až najdeme další částky. Jdeme zpátky. Ale máme to dobře projít tu mapu, ne? Jo. Mně přijde, že podle toho teleportu mi to ukazovalo, že jsem v druhý kapitole. Ale tady něco je. Jsou zase kostlivci. Čaroděj. Bacha, nestřílej. To mi střílí. Ten pěkně rychle ale střílí, ten čaroděj. To pokoje. OK. Mě jsem nedropnul. Jsem slabý. Dobrý, hele, tamhle to vede někam nahoru, já se ještě podívám tady. To je další nějaký čaroděj. Zabu ho. Přesypnu, ty vole, to nestíhám uhýlovat. Pryč, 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 pryč. Tak tam někdo po mně i oheň střílí. Kroužky, prašule, náramky. Tady je ze zvláštní ruiny. Tady je tolik kostlivců. Prase. Pojď sem, další prase. Kolik tady je, jakých prasat? Dravý kanec. Dobrý. Podíváme se ještě tady. Támhle to vede někam nahoru. Tak nevím, jestli mám i nahoru. Támhle to vede někam do strany. Já se jdu podívat ještě do té strany. Svatyně. Tady to vede nahoru. Co je tady nahoře? Tak je kostlivec další. Hele, už si možná vzpomínám, není tady truhla. Tady možná bude truhla. Jo, je tady. A dokonce i velká truhla. Dobře to. Hele, zupistužená helma. Rachy, lektvary. Jsem toho moc nezískal teda. Mohlo to být lepší. Tady už nic není, ne. Hele, nějaká dobrá helma, ale nemám na to sílu. Prsten. Zrychlení obnovy energie, hele, ten je lepší. To přehodíme místo toho. Jinak já si ligy půjdu ráno nakoupit. Za 2 hodiny. Teoreticky tak, co já za 2 hodiny si půjdu nakoupit. Pak si zacvičím a pak zase přijdu. A mám ten buff, koukám, že mám ten buff na sobě. Měl jsem ho na sobě na chvilku. On vždycky funguje jenom 10 sekund. A zase ho mám na sobě. Jo, bojová zuřivost se to jmenuje.
Počkej, tady nic není, hele, tady to nikam nevede. Ono to někdy vypadá, kdyby to vedlo někam ještě do strany, ta mapa. Ale já vím, že tam to nikam nevedlo, když jsem se koukal, já se ještě jednou podívám. Ta mapa je tak divně nakreslená, já mám pocit, že to tady někam vede, ale tady jsou skály, hele. Tady je to všude samá skála. Tady mám pocit, jak kdyby se tady dalo slíst, ale nejde to. Tak jdeme po cestě. Míříme do Sparty. Já jsem nějaký mutant, pojď sem. Zrezej ho. Kožený hrudní plát, ok. Ten je k ničemu. Kožený postroj. Tady nic není, jdem. To je nějaký městečko tohle. Ale není tady hnedka už ten generál. Jo, já mám najít toho generála. Oni něco chcou? Musím porazit Kentaura, pokud si chci promluvit s Leonidem, ok. Kentaura musím zabít, a ten je kde, ty vole? Hele, tady je figurína. Si můžu zkoušet, kolik dávám poškození. Teda figurína. Terč. Takže musíme zabít nějakého kentaura, aby mi pustili k generálovi. Co tohle? Co to je? Hele, tady se dělá něco s artefaktama. Chcete-li vytvořit artefakt, umístěte na oltář stvoření mytickou formuli. Co? Aby se dal artefakt vytvořit, sem umístěte formuli. Jo, takhle. Oltář oddělení. Umístěte na oltář předmět, v němž je uložená relikvie. Jo, takhle. Já můžu zaplatit a můžu tam vytahovat relikvie nebo oltář nebo zbraň. Buď zbraň nebo relikví z toho můžu vytáhnout, ale to je pěkně drahý teda, ty vole. A tady pak můžu vyrábět nějaké artefakty. Jo, to vypadá, že i komponenty tam budu muset vkládat. Já najdu normálně na artefakt nějaký návod, pak tam budu dávat komponenty a vytvořím nějaký artefakt z toho. Nice, hele, tohle si vůbec nepamatuju. Není možný, že... Není hele možný, že tohle bylo... Bylo v nějakým DLCčku přidaný. Si vůbec nepamatuju, že by tady bylo. Oltář. Co je tohle? To je obchodník, ne? Obchodník. Hele, nějaký... Koukám, že nějaký lepší elektvary už tady dropuju. Ale mám tady nějakou zbraň. Zpomalení útoku pro dobu 3 sekund. Hele, tady mám nějakou sekeru. Co zpomaluje útoky? Je to sem. Peru. Budu moc zpomalovat nepřátele. Zpomalující sekira, to by šlo. Hele, co helma? Zrychlení obnovy zdraví. To vypadá na dobrou helmu, dej to sem. To by šlo. Rovno zvučí ledu. To je všem asi k ničemu. Ale já si stejně budu muset ty prachy nějak šetřit, co je tohle. Co ten tady prodává? Jo, to je kouzelník, on prodává kouzelné předměty a hůlky. Tak to mě nezajímá.
Jdeme dolů teda. Válečný veterán. Mám najít nějakého veterána, který se ztratil. Nějakého vojáka. Tady něco je. Tady vypadá, že je nějaká barikáda. A tady to vede ven, tak jdeme se podívat ven. Ale tady jsou samý dropy. Truhla. Nic. Za chvilku budeme mít level, doufám. Kde se je? Truhla. Ale to teda musím říct lidi, je to strašně pomalý to mlácení. Já si nespomínám, že to bylo takhle pomalý. Já strašně pomalu chodím, všechno hrozně dlouho trvá. Já si pak nepamatuju, že by to bylo takhle pomalý. Hraška mi napadla jedna věc. Ještě podívám, v nastavení se to vypadalo, že se to dá zrychlit ta hra. To si všiml, že to bylo v nastavení. Musíme to upravit. Ale tady je nastavení a tady, tady si můžete vybrat rychlost hry. Musíme dát velmi vysokou. To vypadá, že bych se měl teďka mnohem rychlejc to. Že by všechno mělo být rychlejší, i ty animace a tak. Ale připadá mi to rychlejší. Já jsem to podle mě jakoby zrychlil, že on ten čas v té hře bude běžet rychleji. Takže možná i ty postavy a všechno by se mělo hýbat rychleji. Já myslím, že jo. Ale mám to na maximum, rychlost hry velmi vysoká. Podle mě jsem to zrychlil teďka, celou tu hru. Ten čas plyne rychleji. Hele jo, hebo se rychlej, cky nepřátelé. Mě hrozně pomalu chodili všichni. Elektvár. Je to rychlejší pecka, tak to vypadá mnohem líp. Trošku nechápu, proč se nezbírají třeba ty flašky automaticky. To by bylo radši, kdyby se sbírali sami. Když kolem jich projdu. Hele, budeme mít level. Hele, peří. Peří jsem získal, co to je. Úlomek. Nakažené peří. Přidává zranění otrávením. To je mi zatím asi k ničemu. Péro z masožravého ptáka. Hele, prasne, a dáme level. Dáme level, super. Tady nic není. Dobře, tady to máme projít. Dáme si level. Kam to dáme? Já bych potřeboval normálně nějaký skill. Já bych potřeboval tady tu otočku. Tu otočku bych potřeboval. Kolik mi to zvedá? Přidává k síle a k obratnosti. Dáme tohle. Zbraňový výcvik. Zvýšení útoku 10%. Ale já bych potřeboval tohle hlavně. Já potřebuji ty staty. Já potřebuji ty staty zvednout.
pak to tady máme. To je on, ten válečník. To je on. This valley is full of deadly centaurs. Další úkoly máme to, válečný veterán. Jo, myslím, že jsem ho našel, já tak musím jenom jim říct ve městě, že jsem ho našel. Hele, tady jsou kentauři. Ty kentaury si ale pamatuju, hele. Si pamatuju, že jsem mlátil. A pak bude nějaký boss velký. To vypadá kentaur. No tak, zap ho. Není tohle, že není možné, že tohle byl on. Tady je někdo nahoře. Pojď sem. A ty vole, ten mi dává pecky. Ten mi dává dobrý pecky, ty vole. To potřebuji rozdělit nějak. Tak je. To vypadá, že ho ani omráčit nemůžu. Ty vole, já mu nic nedělám, co je? Já mu vůbec nic nedělám tomu kentaurovi. To je za blbost. Já mu nic nedělám, absolutně. Tak to asi nemá cenu, jo. Mně přijde, že on má devítku totiž. Já ještě nemám takový level. Mně dojdou flašky, ty vole. To nedám, to je blbost. Mně dochází o flašky dřív, než ho umlátím. To mu si nedělám. Kdyby na něj aspoň fungovalo to omráčení. To na něj fakt nefunguje. No tak. Zabijem ho. Já už nemám žádnou flašku. Já jsem ho zabil. Oh my god. Jsem ho zabil. Ale škýpací sekera, co to je? Brain jsem získal. Kyrys Kentaura. OK. Kde mám napsaný Brain zbroj 48? Co to znamená? Poznám podle toho, jakou mám odolnost. Nebo to znamená, že v botolik dostanu menší poškození, vůbec netuším. Ale byl to on, ne? Ten kentaur, jo, to byl on. Teďka bych si měl promluvit s Leonidem. What the fuck? Tady je nějaká paskička. Oni tady vyhazují nějaké paskičky. Ty kentauři. Hele, truhla. Honosná truhla. Nějaký poklad. Hele, prsten přísahy. Modrý předmět. Můj první modrý item. OK. Hele, modrý item. Ale já ho ještě nemůžu nasadit. Zvyšuje zbroj odolnost vůči bodnému zranění. Odolnost vůči omráčení. Hele, to je hodně dobrý, 55% proti omráčení. Ale až pro 13. Na to nemám prostě zbraně, na to nemám to. Na to nemám staty ještě, level ani zdaleka. Hele, obyčejná kančí kožešina. Truhla. Další dvě truhly.
Krátkej meč. Co to je? Moment, já mám nějaký bordel na myši nebo co? Mě se posouvá myš? Divně. Si musím pak uklidnit na stole. Ale nějaký meč jsem získal. Amulet. Kančí kožešina. 2% odolnost vůči krvácení. To je mi zatím na nic. To vypadá, že to bude dobrý tak na prodej. Ale já stejně jdu do města, ne? Tak to vezmeme a půjdeme do města to prodá všechno. Budeme si promluvit s kým. Jdeme do města. Sparta. Kde je tady obchodník? Moment, já prodám ty věci. Dobrý, ještě odneseme ten quest. Tady byl týpek, jo. Řekneme mu, že je v pohodě. Dobrý. 2000 zlatých jsem dostal. Ale prodáme ty kraviny. Škýty mě asi nezajímají. Korunky taky ne. Tohle mi asi k ničemu. Tohle mi taky na nic. Zbytek si nechám. Dá se tady něco koupit. Je tady nějaká zbraň. Sekýrky. To nemám ani prachy. Jak může ta sekera stát 32 tisíc? Mám 118. Jdem si promluvit s Leonidem. Já jsem dostal jeden bod schopností. Ale já jsem dostal jeden bod normálka. Za to, že jsem si promluvil s Leonidem. Nice. Tak to dáme tady. Ale dáme si to do síly, já nevím, do čeho si to mám dát. Ale tak to jsem dostal do úkol. Moment. Odcestuj do Delf a poraďte se tam s velkou věštkyní. Promluvte si v Megaře s Timonem. Dobře. Takže mám odcestovat. Tak já budu cestovat teda. Ale kde mám tady to truhlo? Tady není truhla. Kde tady byla ta postava s truhlou? Já jsem úplně slepej. Počkat. Kapličky, portály, obchodníci, osoby. Tady není truhla. Tady asi není truhla, já jsem úplně slepej, já ji nemůžu najít. Tak jdem pryč. Jestli tady je truhla, taky nevidím. Jdeme zpátky. Já tak nevím, jestli to mám zitama, nebo tudma. Tady ještě nějaký neprozkoumaný, co tady je. Je tady něco, kam to vede? Ptáci tady jsou. Tady asi nic nebude. Prase. Pojď sem. Centaur. Ale dobrý, máme to projít. Tady asi nic není, tak jdeme nahoru. Jediná cesta je nahoru.
No dobře. A mám se říct, že ty levely jdou strašně pomalu. Co pak máme? Prašule. Škoda, oči, já jsem se napít vody. Já nemůžu trefit i ptáky, ti ptáci jsou tak malí. Já nemůžu vždycky zaměřit. To není nic horšího, než když musíte... Než když si musíte hrát s malým ptákem. To prostě nechcete. Malý pták, to... To je špatné, prostě. Hele, tady je nějaká jeskyně, jdem se tam podívat. Dobrý den. Netopíři. Démoni. Truhla. Tady něco, seber to. Tady nic není, jo? Jsem čekal, že tady něco bude v té jeskyni. Tady fakt nic není, akorát svatyně tady byla. Myslíme odsud. Další svatyně. Tady je vyhovovací svatyně. Ale já si normálně nepamatuju, že ty svatyně tady bývaly takhle blízko u sebe. Mi přijde, že ty lokace jsou mnohem menší, než si je pamatuju. Já se fakt pamatuju, že to byly strašně velké mapy. Možná teďka zjistím, že vůbec nebyly. Že prostě ty vzpomínky jsou strašně staré. Že si to idealizujete. To se dost často stává, že si něco pamatujete strašně super. Že jste si to úplně zidealizovali. Udělali jste z toho něco strašně hustého a pak zjistíte, že vlastně to zase tak hustý nebylo. Teda kančí kožešina. To už budu mít dvě kančí kožešiny. Ale to by šlo spojit dohromady, ne? Jo, máme dvě. Co je to tady za vesničku? Co dobrýho? Čepice. Ta nevypadá moc dobrá. Tady nic není. Ale tady taky nic nebylo. Asi ne. Tady už nic není, tak nahoru.
jsou docela krátký mapy, hele, já si pamatuju fakt, že to bylo mnohem větší. Já si pamatuju úplně strašně dlouhý cestování po mapě. A přitom jsem ve druhém městě. Chrániče. Tady skoro nic není. Hele, tady je ten velký týpek. Vrzej ho. Flaška. Kromě flašky nic. Jak to zablokoval, ten typek měl štít, tady tenhle velký, a on to zablokoval, ty moje útoky. Dobré, že mi to ukazuje, ono mi to přímo napsalo, zablokováno. Ale ten tady po mě střílí nějaký jed, zap ho. On mě otrávil. Byl jsem otráven. Otrávil mi celý život. Já jsem tam nechal ještě dva. Já jsem tam, počkat, já jsem tam nechal truhlu. Jsem si nevšiml. Prachy. Na chvilku budeme mít level, budeme mít sedmičku. Ale co to tady za zříceniny? Zase koslivci. Mikaelské zříceniny. Tyhle, já je budu se odlákat nebo něco. Je tam hrozně moc. Ne, já jsem si nekoupil flašky. Já jsem si zapomněl koupit flašky u obchodníka. Nechcípnu. A kolik vás tady je? Já už nemám flašky, ty vole, já bych měl jít do obchodu. Já se jako dokážu léčit, ale strašně pomalu. Máme level, ježiš, tak mi to zachránil. Ten level. Střílej, teda, mlak je. Truhla. Tak nic není, ty vole. Ale tak já budu muset do města. Dáme si body. Tam se určitě tady, a tady by si potřeboval něco odemknout. Co je tohle? Standarta. Vztyčením bitevní standardy se spojencům dodá odvaha v boji. 60 sekund dobijím, trvá to 18 sekund. Obnovuje to co? Ne, počkat, co to dělá? Pohlcuje zranění. Přidává ke všem schopnostem. Fyzické zranění přidává. Útočným schopnostem snížení cen energie. Ale já chci určitě tohle, já chci tu otočku, bojová otočka. Já chci určitě tu bojovou otočku. Bojová otočka a dáme tohle. Tohle mi dává další útočné poškození. To by mohlo být v pohodě, otočka, takhle. Ale tady si dáme tu otočku. Mě to nejde použít, já to nemůžu použít, když tady není žádný nepřítel.
Ale dobrý. Zab ho. Hele, něco zeleného mi padlo. You can't carry anymore. To jsem ještě neviděl, počkej. Já to chci. You have no more room. Co to sakra je? Já to nemůžu vzít. Já na to nevidím. Vem to. You have no more room. Co to je? Jo, to je kopii. To je kopii. Ale to je zelený. Zelený jsem ještě neviděl. Ale já musím k obchodníkovi, já nemám flašky. Ale ta otočka vypadá dobře. Ona dává plošný poškození. Ta otočka je dobrá. Hele, kopie mi asi k ničemu. Tohle mi tak k ničemu. Aspoň, že to stálo 7000 to kopii. Se dá dobře prodat. Tohle mi na nic. Čelenka, na nic. Dá se tady něco koupit. Asi moc nedá. Helma. Něco na nohy. To nemá cenu. Hele, počkej, kup si flašky. Jenom 20 jich můžu koupit, ne? Dobrý. 50, to by šlo. Tohle k ničemu. Jdem zpátky. Máme flašky. Jsem zachráněn. Jsem zachránit. Dobře, tady nic není. Tady uběhnu. Ale ta otočka vypadá dobře, že dává dobrý plošný poškození. Tím může zabít několik nepřátel zaraz. Ale tady jsou nějaký katakomby. Tady nějaký vstup. Ale tady se oživíme. Tady se dá, tady oživovací tá. Dobrý. Oživovací svatyně a jdeme do katakomb. To vypadá jako katakomby, tam budou koslivci. Ale to vypadá normálně jako Elden Ringu, prské hrobky. Tady můžete otevírat hrobky. Můžete tam nacházet poklady. Ty hrobky si pamatuju. Hele, zombíci. Zombíky jsem tady ještě neviděl. Kolik jich tady je? Tady je docela dost. Tady něco není. Druhá hrobka. Zajímavá hrobka, co? Truhličky, hrobky. Další hrobka. Ale mě se tak úplně vybavila vzpomínka. Jak jsem dropl, tuším, nějakou setovku. Jak jsem byl někde v nějaký hrobce. Před těmi rokama. A jak jsem otevřel tu jednu hrobku a mi z toho vypadl nějaký barevný předmět. Že to byl setový předmět. Úplně takový záblesk jsem teďka viděl před očima. Záblesk minulosti. Třeba bych měl šestky, třeba by mi dropla nějaká další. Vypadá to, že asi ne. Teda čaroděj, zab ho. Dobrý, truhla.
Dobrý, tady nic nepadlo. To jsou takový prostě, to jsou takový hrobky, prastará hrobka se to přímo jmenuje. Hele, já jsem to nechal truhlu. Dobře, a jdeme tamhle nahoru. Moment, já se jenom na něco mrknu. Ale úkoly máme hotové všechny. Jo. Máme jenom odcestovat do toho města velkýho. Spartský les. Prasata. Lidi, já si ještě zavřu okno, jo? Mě teďka napadlo něco. Jsem si uvědomil, že když chci cvičit dneska, si chci zacvičit, tak teď nemám zimu. Já si zavřu okno a hned jsem tu. Super, jsem tady. Ale tady nic není, počkej, tady z téhle strany můžu. Ten jak mi to zablokoval. Pojďte sem, všichni, pojďte za mnou. Tady nic není. Ještě je tady něco. Asi ne. Tady taky nic není. To je zajímavý. Jak si tu mapu vůbec nepamatuju. Asi já mám úplně vzpomínky, že to bylo větší mnohem ty lokace. Možná to bude tím, hele, že jsem v té době měl nahráno strašně málo her. Jsem v té době fakt neměl moc počítač na hry. Hrál jsem hrozně málo věcí. Tak vlastně jakoby přišlo mi to v té době hrozně velký, ty mapy a ta hra. A teď vlastně, když to jakoby srovnávám s kým vším, co jsem zahrál za ty roky, tak mi to teďka přijde úplně malý. Strašně malý lokace, malý mapy. Jako ty dropy jsou taky docela strašně chudý, když to tak vezmu. V mnoha jiných hrách vám padá strašně moc věcí. Tady nemáte podání žádné dropy. Mně padl jeden zelený item za celou dobu. Co to tady je za kemp zase? Ale pojďte všichni. Já vám dám otočku. Kdybyste se givili, proč neumírám, tak já umírám, akorát hrozně rychle chlastám flašky. Tak mě to zase rychle vyléčí. Kam jde ten blbec po celu? Já mám na jedničce nastavený flašky. Když mám málo života, tak jenom zmáčknu číslo. A hnedka se vyléčím. Tady něco, tady nic není. Jsou tady nějaký ty kempy.
nějaký, jak se jmenuje, satyrové. Tady kempujou. Bacha, tamhle čaroděj, sundej ho. Pojď sem. Ale nevím, tyjo, jestli by tohle vlastně dnešní děcka, nebo lidi v dnešní době, jakože mládež, já už se nepočítám za mládež, jo, mě už je 30, jestli jakoby lidi, já nevím, kolem 20, jestli by vlastně tohle by si někdo chtěl zahrát v dnešní době. Ta hra fakt už nevypadá tak dobře, kvůli tomu, že už je 15 let stará. Tohle pavouci. Co tohle za lokaci? Ale tamhle to vedlo ještě nahoru a já se podívám, co je tady, než půjdem nahoru. Pavoučci tady jsou, hmyzák, pavoukovec. Myslím si, že není jako moc velká šance, že by tohle lidi hráli. Takhle starou hru. Spíš jenom lidi z nostalgie, jestli to zahrajou. Nebo ti, co mají fakt hodně rádi diablovky. A už mají všechny třeba hotový. Jde už na tom prostě vidět, že už to okousal zub času. A jaký malý pavouček tady byl. Tak nic neunesu, houby. Já mám jít zase do obchodu do města. Ale zbroj odolnost proti ohni. Co je tohle, vrhací? Jsou nějaký vrhací nože. Já jenom něco zkusím, já potřebuji vyzkoušet. Jak to funguje, ty vrhací nože? Je takhle, já to hážu. Ona to háže, ten nůž. Ona to háže, já jsem si to říkal, jak to funguje tohle. Hele. 5 ke zranění živly. 5 bodů ke zranění živly, nějaký prsten. Osm bodů zranění živly to přidává. Ale to je divný, že ten... Jo, počkat, už to vidím. Odměna ke všem mazlíčkům. Ten prsten dává bonus nějakým mazlíčkům. Já žádný mazlíčky nemám. Mazličky nemám, hele. OK. Já myslel, že to je pro mě, to není pro mě. Ale tak já musím zase do obchodu. Já potřebuji nějaký prachy. To potřebuji prodat, ten bordel. Tohle nechceme. Tohle je k mazlíčkům, to je mi na nic, tohle taky. Je tady něco? Asi není. Ty prachy bych neměl asi utrácet, ty prachy si neutrácej, hele. Když pak potřeboval prachy. Dobře, tady to nikam nevede. Nebyla tady jeskyně. Hele, byla tady jeskyně, já si právě něco pamatuju. Normálně vzpomínám, že tady něco bylo. Co? Co to za pavouky? Oni mi dávají strašné pecky. Co za parchanty? Je to možný, že mě zabijou takový malý pavouci?
To jsou parchánky, oni ze mě vysávali život, oni měli nějaký lifestyle. Bacha. Tady tyhle pavoukov se si pamatuju. On vypadá jak ligy. Ale jsou to pavouci vlastně. Mají prské nohy jak pavouk. To si pamatuju, že jsem mlátil. Si pamatuju, že se mi docela líbily tady ty pavouci. Dobře, tady nic jiného nejde, to je jenom taková jeskyně s pavoukama. Jdem zpátky. A, malé pavouček, co ty chceš? Další, co jste si tady vzali? On se chtěl se mnou pomazlit, ten pavouk. Jdem nahoru. Jediná cesta je nahoru. Já jsem zase v nějaký vesnici. Houby. OK, tady mám nějaký úkol s vodou. Hele, tady jsou nějací velcí pavouci, to si pamatuju. To v obrnění. Jsou nějací k jejich vojáci. Pavoukoviký. Hele, obchodník. Tady nějaký městečko, je tady něco. Tady koně pijou vodu. Ale můžeš prodat ty věci aspoň, ne? To vypadá jak ničemu. Prodej ty věci. Co tady je, zombíci? Jak tady byl jen nemrtvý? Oni mají hrozně moc života ty vole, to jsou devítky levely. Mají nějak moc života tady tyhle. Brze je. Já nemůžu trefit. Hele, tak tady nemám žádný úkol. Co jsem dostal? Já jsem dostal otrávený pramen, mám vyčistit otrávený pramen. Vezmeme to asi spodkem, ne? Tady vypadá, že budou zase koslivci. Arka, ne, jak se to tady jmenuje? Tegejský hřbitov. Koslivci, no jasně. Ale no tak, houby, jak to, že mě zabili do prčíc. Jsem si neskyl flašku. What the fuck? Aspoň, že to máme kousek tady. Kde je? Jo, on je ten jeden silný, on je nějaký kapitán. To byl nějaký kapitán, ten jeden voják. On byl silný, vem si svoje XP. To jsem si nevšiml, že byl silnější. Dobře, hřbitov. Nebude tady další hrobka někde? Není tady. Ok, hřbitov máme hotovej. Jdeme nahoru teda. Takže máme tady za úkol po cestě vyčistit nějaký pramen otrávený někde. Další kapitán, řezej ho, oni jsou nějaký silní ty kapitáni, tyhle. Takže neřežu.
Není se. To mi furt házel ty dýky. Co jsem to po mě házet? Dobré level. Ale no tak. Zaseknuté tady. Hele, tady je nějaká řeka. Logička. Počkej, dáme si level. Zpátky, zpátky, jde si level. Hele, já si můžu vybrat další mistrovství. Co mám vybrat, ty vole? Ale obrana je se škýtem. Já si myslím, že obrana je se škýtem. Adrenalin. Tímhle si může spustit nějaký adrenalin. Hoževnatost. A co tohle? Druhý dech. To je pravda, že obnovuje zdraví. To je nějaký heal. Bojová morálka. Soustředění. Tohle vypadá, že to funguje hlavně na škýt. To funguje hlavně se škýtem. Poničení výstroje. A co by se mi hodilo k tomu válečníkovi? Co ty runy? Já se podívám na ty runy. Runová zbraň. Zranění živly. Magický výpad. Ale to s těma runama vypadá zajímavě. Váleční šamani ze severu. Zkusíme ty runy k tomu. A tady vypadá, že nějaký lifestyle. Tohle by mě bude obnovovat životy. To bych chtěl, hele, lifestyle. A co tohle? Jo, takhle. Já můžu změnit na elementy. Můžu změnit zbraň na elementy. Posvátný běs. Posvátný běs. To vypadá zajímavě, ty skilly tady. Co je tohle? Bezhlavý útok. Hele, tohle vypadá, že to funguje i na dvě zbraně. Tady je dokonce skill, který má 4% šanci, že dáte 100% větší poškození s dvěma zbraněma. Já asi půjdu do toho runového mistrovství, to vypadá fakt dobře. Co tohle? Hele, pasivka snižuje požadavky zbraní na sílu. Snížení požadavku na sílu pro všechny zbraně. Tady jsou nějaký runová slova. Výbuch. Runová bouře. Co tohle? Hromový úder. To vypadá dobře, hele, ty skilly s těma runama. Peček osudu.
runové miny. Sešly na zem kolem sebe kruh ochranný run, které vybouchne, když na ně šlápne nepřítel. Runa života. Oh, by tohle nějaký buff? To vypadá na nějaký buff. Runa života. To funguje na 600 sekund. To znamená na 10 minut, ne? To vypadá 10-minutový buff. To zvyšuje sílu, rychlost pohybu. Odolnost vůči krvácení. Ale asi půjdeme do toho mistrovství s těma runama. To vypadá fakt dobře. To je třeba tohle. Tímhle se můžu léčit. Tímhle můžu přivolat nějakého vlka, to vám bude pomáhat. Duchařství. Vysávání života. Tady můžete vyvolat nějakého čaroděje, co vám bude pomáhat. Ale tohle je normálně oheň. A led a elektřina. Milky, mi se fakt hodně líbily ty runy, takže já půjdu asi na ty runy. Jinak ty runy jsou z jednoho toho DLCčka, myslím, že je to Ragnarok. Z DLCčka, co se jmenuje Ragnarok, se vám odemkne tady to mistrovství s těma runama. Dám si asi fakt tohle. Asi fakt si dá tohle, to vypadá dobře. Je takhle, já si to můžu přetřek na levé tlačítko. Moment. A když mám tohle na levém tlačítku, já se můžu teda přetřek na levé tlačítko jenom jedno z toho, buď tohle, anebo tamhle to. Ale tohle dělá co? Tohle zvyšuje zranění akorát. Když bych dal pryč tohle, a dal jsem si tohle tohle, tak to dělá co? Zvyšuje to zranění živly. To vypadá, že díky tomuhle bych mohl fungovat spíš na živly. Že nebudu dávat moc fyzikální poškození, ale s elementama. Tohle mi přijde hrozně zajímavý. Takže mi to je prostě buff tady tohle, tyjo. Já se můžu buffnout. Odolnost vůči krvácení, vůči zranění života. Rychlost pohybu. Ale asi jo, lidi, mi se to hodně líbí ty runy, dáme ty runy asi. To jsou docela zajímavé pasivky. Tohle zvyšuje co? Zvyšuje útočnost schopnost. A snižuje požadavku na sílu pro všechny zbraně o 20%. Hele, dáme to takhle. Jeden tohle, ak máme ten buff. To by šlo. Runové mistrovství, Berserk se jmenuju. OK. Dobře, dáme si tady ten buff. Počkat, kam si ho dáme? Já si ho dám asi tady. Runa života. Dobře, máme buff. To vypadá, že bych se měl pohybovat teďka budu dost rychlejc. Mám tady někde napsaný pohyb, jo, rychlost pohybu 110%. To je dobrý buff, ale na strašně dlouho. A můžu pořád obnovovat.
On stojí strašně málo a funguje strašně dlouho, to je docela hustý. A zvyšuje sílu o 5%. To by šlo. Ale to by šlo, vypadá cool, jdeme se podívat se tady. Jde to někam nebo ne? Hele, hrobka. Další hrobka. Kolik tady je? A potřeba bych spíš nějaký skilly, tyhle. Než teda buffy. Tohle mi vůbec nedává žádný útok. Já tam mám hrozně malý útok. Hlavně, že rychle běhám teďka. Hlavně, že rychle běhám, ty jo. Útok nulovej, pořádně. Hele! Droplo mě modrý item. Akorát, že škýty, vole. Jdeme k ničemu. Teda modré, to byl zelený. A do prčic. Hele, tady je nějaký týpek. To tady oživuje. Vypadá hodně blbě. On je oživuje, hele. Můžu ho zabít nějak. Nebo má hrozně moc života. To asi nezabiju, tak to je blbost. Já mu vůbec nic nedělám. Já nechápu, že mám tak špatné věci. Jsem se to nezranil vůbec. Ty vole, já fakt nejsem schopný nic udělat. Jak to, že mám takový malý poškození? Si nespomínám, že by to bylo tak těžký ta hra. Ale on je bude pořád oživovat ty blbečky. On pořád oživuje ty zombíky, ty vole. What the fuck, oni mají strašnou života. Počkat, oni se nedají zabít. Mně přijde, že on je oživuje, on je uzdravuje, blbec. Tak to je blbost, já ho nezabil. Tak to jdeme pryč. To nemá cenu. To není nějaký moc silný, to ho nezabil. Nechápu, že mu vůbec nedávám žádný poškození. Hele, boty. To zvyšuje rychlost pohybu. A tyhle zvyšují zdraví. A fakt nevím, co to bylo. Já jsem ho nebyl schopný vůbec zabít. Toho čaroděje. Kašlem na to. Když to nejde, tak to nejde. Jak to, že mám takový malý poškození a jim vůbec nic nedělám, hele. A nejsem schopný je vůbec zranit. Hlavně ty skilly, mi přijdou, že jsou strašně k ničemu, oni jsou hrozně slabý ty skilly. Oni mají strašně dávají malý poškození všichni. To je všechno, je tady slabý docela. Mně prostě nespadlo nic jiného lepšího. Kde je ten blbec? Pojď sem. Je to normální, dělej.
Já ho nejsem schopný zabít. Co to bylo? Jak to, že jsem lidi tak slabé, to nechápu. Já nechápu, proč jsem tak slabý. Já vůbec nemám žádné poškození. Mně se nezdá, že bych udělal něco špatně. Mně prostě nespadly žádné lepší zbraně. To je hodně špatný. Kolik je hodin? 17:30. Hele, lovecká sekera. Co to chce ta sekera? Obratnost. Obratnost C90, co to za blbost? Jo, to je zase vrhací. To je mi k ničemu. Vůbec mi to nejde, tyjo, z nějakého důvodu. Vypadá to, že jsem úplný loser. Absolutně žádný postavení, které na mě používá nějaký kouzla. Asi nespomínám, že to bylo tak těžký, ta hra. Právě si pamatuju, že jsem byl docela dobrý, že mi to hodně šlo. Ale taky jsem to hrál několikrát. Když jsem přišel, co s tím mám dělat. Ale to vede dolů, nebo ne? Nevede. Je to slepý. Ale peří. Jaký peří mi spadlo. Od ono zvuči jedu. 4%. You have no more room. Dobře, jdeme nahoru. To nic není. Ptáci. Megarský útes. Jak se to tady jmenuje? Hele, tady je checkpoint. To ještě projdu tady. Šule. Moment, ale já si dám radši ty boty s tou rychlostí pohybu. Pro mě je to důležitější. Rychlost pohybu, jak se můžu rychle zhýbat. Dobře, tady nic není teda. Tak jdeme tamhle dolů. Ale budu určitě stakovat rychlost pohybu. Se můžu hejbat pořádně. Ale co vy jste? Menáda. To je pojmenované Menáda, to si vůbec nepamatuju. Poločlověk. Vůbec si nepamatuju tady tyhle potvory. Já mám tak malý poškození, to je strašný.
skoro mrtvé zase. Ačkej, že to dělá ten zvuk, jinak by si to nešil. Megarské pobřeží. Jako kam to tady vede? To to vede někam k vodě. Tam se umejt. Ale tady jsou nějaký želvy. Pobřežní rybón. Hele, solný rafal. Co to za jméno? Solný rafal. Kdo to překládal? Vypadá želva prostě. Jak to, že jsou ty želvy tak odolné, what the fuck? Já jim skoro nic nedělám. Co to má být? Já nejsem schopný zabít ani želvu. Je to možné tohle? A tam mi tam má nějaké čarogy. Co to po mě střílí? On střílí každou chvilku něco jiného. Šamán. Ale ta voda vypadá hezky tady. Tady nic není. Ale dobře. Tady to nikam nevede. Jdeme po pobřeží. Jdeme podél pobřeží. Třeba tady něco bude. Možná tak smrt asi. Já nechápu, že mi dá tak malý poškození. Jsem fakt úplně neschopný. Zombíci. Kolik tady je do prčic? Duch. Tohle jsou duchové. Pryč, pryč, pryč. Musíš zabít postupně. Kde jsem? Tohle ten duch má hrozně moc HPček. Za to. Já jsem zabít. Já nejsem schopný zabít ani ducha. Tyhle. Počkej, aby toho čarge. Dobrý. Hele, nečistý Gladius. Jaký meč. A tam se podíváme. Co to chce? Obratnost. Způsobuje zranění jedem. Vysoká rychlost útoku. Podíl bodného zranění. Ale chce to v obratnost. Dáme si teda nějaký body do obratnosti. Ale já myslím, že bych mohl, ne? Dáme body do obratnosti teda. Asi jo. Obratnost 84. Nějaký do síly. Dobře. Ale počkej, necháme. Sílu necháme takhle. Takhle, síla, 116 a obratnost, to by šlo. Ale dáme si tohle zbraň, když mi nepřijde nějak moc super. Mám prostě meč, dobře.
No nevím, to nevypadá, že by mě to nějak zvlášť posilnilo. Akorát se mi trošku zvedla rychlost útoku, to je všechno. Co to je? No tak. Dobrý duchové. Nechápu, že jsou tak odolní ty duchové. Dobře. Ale teďka to vypadalo, že je to trošku lepší, že už dávám trošku větší poškození. Malinko teda, co tady je? Svatyně. Další duchové. No tak. Já nejsem schopný zabít tři duchy. What the fuck? Jak to, že je to tak silný? To docházely flašky. To není možný tohle, ale já nejsem schopný fakt nic zabít, lidi. Já nechápu, co dělám špatně. Jak to, že je to tak odolný, ty potvory? Co mám jako dělat tady s tímhle? Já nemám ani flašky. Tak nějaká hmota z něj vypadla z toho ducha. Zab ho. Přizračná hmota, co to je? Vysáký energie v průběhu 30 sekund. Odolnost vůči vysáký energie. To se dává do prstenů. To vypadá, že to dává odolnost pro vysáký energie. To je psycho, ale to poškození. Jak to, že mi dává takový pecky. No tak, já nikoho nezabiju. Mlak ho. Tu flašky, hele. Nebo si potřebuji nové životy. Do města budu potřebovat. Zab ho. Takže vlastně nic neunesu, ty vole. Já musím zase do města. Tak jdeme do města. Ale aspoň kdyby to nebylo tak dlouhý na to, že ta hra je tak stará. Tak mi přijde, že strašně dlouho trvá ten teleport z nějakého neznámého důvodu. To by mělo být mnohem rychlejší. Yes. Ale tohle dáme pryč, tohle asi už nepotřebujeme. Odolnost proti ledu. Tady nějaká zbraň. Není, hele, počkej, flašky si kup. Ty flašky. A hodně. Dobře, tak jsem přišel na to, že kupoval po desítkách. Ten portál někdy normálně nejde. Já na něho nemůžu stoupnout. No jo, problémy. Taky kdysi prostě před lety. Ty hry nevypadaly tak luxusně jako dneska. A to jsou schopní lidi si v dnešní době stěhovat na každou blbost. Hele, nějaká jeskyně. Co to tady za jeskyně? Ale počkat. Tady je ta svatyně. Ale netopíří tesák. Já hlavně vím, co potřebuji. Hele, já bych potřeboval lifesteal. Já potřebuji lifesteal do zbraní. Ale netopíří tesák, to by mohlo dát lifesteal, ne?
Na to píříte se, aby mě mohl dát lifestyle, když to mám do zbraně. Už se budu léčit. Kraden života. Hele, honosná truhla. Dropneme něco. Nic moc teda. Rudní plát. Lektvar. Tak budeme mít level. Budeme mít level. Pojde tak. Lepší než drátem do oka. To vypadá, že dostávám celou dobu tady. Dostávám hroznou čočku. No tak. To bez nejde. Hele, já mám tak pomalý poškození. Máme level, dobře. Hele, jeskyni jsem vyčistil. To teda nic není. Ale kam dáme ty body? To mi přijde strašně hustý, ono to snižuje. Ono to snižuje jakoby to, jak jsou těžký zbraně. Tady tohle, můžete mít potom nosit těžší zbraně. Tohle zvyšuje sílu, ten buff, o 7%. Ale zkusíme tohle. Zvyšuje inteligenci o 30%, tady tohle. Runová zbraň. Já bych to potřeboval dostat na tu druhou úroveň. Takhle to potřebuji dostat. Dáme to tady, dobře. A tady pak budeme mít hromový úder. Zraněný bleskem. Necháme to takhle, já to potřebuji do toho pluska. Kam bych si mohl dát ještě jinam body? Kdybych je dal tady. Ale tady by se mi hodil jeden tenhle bod. Ta zástava. Bojová otočka. A necháme jeden bod tady. Jeden bod tady. A zbytek dáme tady dva. Dobře, to by šlo takhle. To by mělo být takhle v pohodě. A tady máme nějaký brnění. Helma. No nic, jdeme. Ligi, je 6 hodin, takže já si půjdu zacvičit. Já to asi teďka ukončím teda. Ale zabijeme ještě želvy tady, ne?
Ale krony jsem dropnul. No tak. Co, já se podívám na ten krunýř, co je? To je nějaký artefakt. Žavý krunýř, zvyšuje šanci k vykrytí zranění a zrychlení vykrývání škýtem. A to je na to, na škýt. Já se škýtem nehraju teďka, takže to mi na nic. Želvička, ale ty želvy vypadají pěkně docela. To je, až, to je mi až skoro normálně líto, ty želvičky tady mlátí, oni jsou hezky. Ale mám se ještě podívat, jestli to není někde checkpoint, tady asi nic nebude. Tady asi nebude checkpoint. Já nevím, jak to tady vypadá ta mapa. Abych to nemusel mlátit znovu. Ale aspoň checkpointu by mohl doběhnout, že jo? Tak to nemusím tady celý čistit. Jak to, že už zase nic neunesu? Je to možný tohle? Já mám ten inventář úplně brutálně malý. To není možný. Mám tu čelenku. Tak já bych asi měl dojít k checkpointu. Kde tady byl checkpoint? Ten byl někde tady dole. Já bych měl dojít ještě dál k checkpointu, a to tady pak nemusím celý český od začátku. Tak já ještě dojdu k checkpointu a pak si půjdu dát pauzu. Já se jenom zacvičím a musím si jít nakoupit. O víkendu jdu do práce. A potom lidi přijdu. Hele, přijdu, nevím, tak potom přijdu tak za 2 hodinky. Ale ještě to doběhneme. Já prodám ty kraviny tady. Tohle mi přijde, že je mi k ničemu. Tohle je asi taky k ničemu. Prodej. To mi to zabírá místo. Prodej mám 1064 000. Ten inventář je pěkně malý teďka, ale... Tak pojďte, checkpoint, tady bude checkpoint určitě lidi, tady je nějaká vesnice. Tady to vypadá na vesnici. Dobrý. Tak jo lidi, máme checkpointa. Super, checkpoint, hele, tady máme nějaké úkoly. Vesnice Megara. Co tady mám za úkol? Kosliví nájezdníci. Ale co ten otrávený pramen? Ale co je to za úkol s tím otráveným pramenem? Já tady mám quest, který jsem nesplnil. A tady si dáme ty relikvie všechny, jak to netahám. Tohle asi zatím na nic nevyužijem, no máme málo částky k relikvii. Je tady nějaký obchodník. Tady je někdo. Jsem dostal úkol. Zprávy o vraku Logi. Tohle prodáme. Ale on už tady má nový zbraně, ten týpek. Ten týpek už tady má nový pícháky. Nový píchače tady má. A nějaký nový helmy, koukám. Promluvte si v Megale s Timorem, odcestujte do Delf a poradte se s věštkyní, to víme. Náležitá obětina. Hele, já jsem nechal v té Sparkě otrávený pramen, co to bylo za quest, doprčic.
Kde je tady teleport? Počkej, tady není teleport. To musí být někde tady, tady je. Dobře, tady je teleport. Tady máme ještě nějaký quest. Co tady máme? To jsou taky kosliví nájezdníci. To mě by zajímal ten otrávený pramen. Jak to mám chápat teda? Tak já bych to měl asi teda ještě projít, tak nemusím celou tu mapu čistit. Hele, možná už vím, nebyl ten otrávený pramen. Bylo to tady s tím otráveným pramenem? Nemám ten quest odníst. Nezapomněl jsem odníst quest akorát. Tady už nikdo nebyl přece. Tady já tam mám quest s otráveným pramenem, ty vole, já si vůbec nepamatuju, jak to vyřešit. Město jsem prošel přece celý. Není možné, že to bylo v té hrobce. To asi bylo v té hrobce, ne? Jak jsem tam nemohl zabít toho týpka. Tam byl možná ten quest. Já jsem měl nějaký pramen vyčistit. Ale toho nezabiju, no, to mi nešlo. Ale mapu jsem prošel, mám tam prostě nedodělaný quest. Já jsem ho fakt nedokázal zabít toho týpka. Ale mapu máme projítou. Tak na to kašlem. Ten quest prostě nešel, já jsem ho nedokázal zabít. On mi dává strašně velký poškození. Já se ještě podívám, co tady napsaný. V Tegeňském lese jsem měl pátrat po původu znečištění. Hele, nepřišel jsem na to, sorry. Zase nemusíme mít lidi všechny questy, vzhledem k tomu, že to hraju poprvé po 15 letech. Kostlivý nájezdníci, vím, vím. Mám zabít 3 nemrtvé prince. A mám 3 vedlejšáky. A jeden hlavní quest, dobře. Takže pokračování. Hele, já jsem dostal další truhlu, houby. Já mám zvětšený inventář. Jsem dostal další kapsu inventáře. Super. Sword and shield, not your stuff. My pleasure. You should try one of my swords. Superbly balanced. Má tady zajímavý sekírky. Tahle je zajímavá. To dává dobrý pecky, uka. 21 až 28. Mám to koupit. On za to chce 46 tisíc, ty vole. A já koupím. Vyměníme to. Dobře, máme novou sekírku. Máme novou sekírku. To dává dobré poškození, ale stálo to teda hodně peněz. OK, to by šlo. Dobře, lidi, budeme pokračovat pak. Já doufám, že to je uložený. Uložit hru. Hra byla uložena. Nice. Zpět do hlavní nabídky. Dobrý. Hele, mám dva achievementy. Zachraň Helos. To byla ta první vesnice, ne? Lul, ale lidi, čum to na to? Já mám achievement z té první vesnice, které splnilo 75% lidí. To znamená, že 25% lidí si tu hru během, co si to koupilo, ono se tam počítá i ký lidi, co si to koupí, ale nezahrajou si to. 25% lidí, co si tu hru koupilo, se nikdy nedostalo přes tu první vesnici. Nebo minimálně, co tu hru vlastně získalo. No, oni to dávali zdarma. Oni to dávali zdarma nějakou dobu, takže si to možná lidi vzali zdarma a nikdy si to nezahráli. Tak já přijdu tak za 2 hodinky.
A vy, co jste koukali ze záznamu, tak bych jenom chtěl říct, že je to fakt jako hodně stará hra. Tak proto to vypadá tak, jak to vypadá. Tam fakt hodně vidět, že zub času už se na tom podepsal. Není to fakt taková pecka, jak některé prostě úplně nejnovější diablovky. Ale myslím si, že to pořád je jako docela pěkná hra. Jsou tam některé zajímavé schopnosti. A má to takový svůj zajímavý vizuál, že to prostě vypadá jak z toho starověkého Říma. A ta vaše postava tak vypadá taky, a jak máte ty nárameníky na ruce a na nohy, to vypadá fakt z nějakého starého filmu o Římanech. Trošku jak 300 bitva o Termopil. I když 300 o Termopil to byl film, který se nebral moc vážně. To byl spíš takový fantasy teda. Tak já budu za 2 hodiny zpátky a vy, co koukáte z záznamu, tak snad se máte hezky. A třeba si to někdy zkusíte, tu hru. Hele, zatím čau.